nakonec Matěj Duša 24-33 a Jan Slíma 24-44. Výsledky jsou potvrzený a oficiální, to znamená, že prvním postupujícím je Matěj Duša z Bratislavy 24-33. Výborný závod, výborný přímý souboj. Pánové, děkujeme, prosím, pojďte z vody, protože my máme nachystáno semifinále číslo 2. V semifinále se představí jako mírný favorit na dráze číslo 4 člen reprezentačního družstva České republiky Jan Šepl, reprezentant Slavia Plzeň. A na dráze číslo 5 závodník Donetského klubu Krakovia Brno David Tomando. V předchozím kole Honza Šepl 23.90 jako jediný po 24 vteřin a David Tomando 24.55. Připomínám, že čas postupujícího z prvního kola z předchozího semifinále 24.33. Startováno bylo druhé semifinále disciplíny 50 metrů motýlek muži. Finále uvidíme na závěr dnešního podvečerního odpoledního programu. To jsem říkal, mírným favoritem by měl být Honza Šepl jako jediný a zaplaval to od 24 vteřin. Vypadá to taky teď, i když David Tomando velmi nepříjemně dotahuje. Honza Šepl 23.86, ještě rychleji než v předchozím kole. O 0,4, výsledky jsou potvrzeny. David Tomando 24.32. I on vylepšil své maximum z předchozího kola, nicméně na postup to nestačilo. To znamená, že v posledním kole ve finále uvidíme Honzu Šepla a Matěje Dušu, československý souboj. Děkujeme.